Miloslav Švandrlík. Jako v pohádce. Kajtl byl mimořádně úspěšný člověk. Vlastnil erotický salon Sodoma a opravdu se mu dařilo. Měl ty nejhezčí a nejsnaživější dívky ve městě. Takřka se nepotkal s problémem. Všechno šlapalo jako hodinky a perspektivy se zdály být ještě růžovější. Minulý týden se ozval jakýsi inženýr Pekas. Prý chemik z vlastní laboratoří. Pozval Kajtla k sobě s tím, že mu předvede něco mimořádného. Objev, který bude mít veliký význam právě v podnikání, jaké si oblíbil Kajtl. Nejde o žádný podvod, ale o vědecký experiment, který se jednoznačně podařil. Ať se majitel erotického salonu Sodoma přijde sám přesvědčit. Žádné závazky mu z toho nebudou vyplývat. Keitel byl od přírody obezřetný a opatrný. Nerad zbytečně riskoval a příliš netoužil seznamovat se s cizími lidmi. Nicméně tady váhal. Hlas inženýra pekaře mu byl mimořádně sympatický. Škoda, že nechtěl ani naznačit, o co tady běží snad nejde o nějakou novou drogu. Inženýr chemie by se mohl podobnými věcmi zabývat, ale Kaitl nechce mít s drogami nic společného. Nemá zapotřebí být dílerem. Po delším uvažování se ale rozhodl tajemného inženýra navštívit. Nic tím přece neriskuje a je tady šance, že se dozví něco nového. Když člověk podniká, Nemůže se jen tak zastavit a čekat, až ho ostatní předběhnou. Kdo chvíli stál, již stojí opodál. Konec konců, rozhodl se definitivně Kajtl. Nic tím neriskuju a když toho nebudu příliš očekávat, nemohu být zklamán. Navíc se mohu docela dobře pobavit. Poznat potrhlého vědátora není nikdy k zahození. Inženýr Pekař bydlel nedaleko. Obýval malý domek obklopený zarostlou, ponuře vyhlížející zahradou. V celku však nešlo o nic výjimečného nebo dokonce šokujícího. Také interiér působil celkem normálně. Žádná šílená laboratoř plná baněk a křivulí, ale střízlivě zařízená kancelář s pohodlným koženým nábytkem. Keitel se ochotně zabořil do jednoho z křesel a zvědavě sledoval inženýra, který mu připomínal jednoho barového houslistu. Inženýr se snažil vypadat co nejpřívětivěji. Máte krásný podnik, pane Keitel, culil se, a řekl bych, že je na vysoké úrovni. Kdybych chtěl podnikat ve vašem oboru, určitě bych se nechal vámi inspirovat. To mě těší, řekl Kajtl. Nechtěl bych mít nějaký ošumělý pajzl, jen proto, že by mi vynášel dost peněz. Potrpím si na úroveň ve všem, co dělám. Za to, co jsem dokázal, se nestydím. Naopak, vykřikl inženýr téměř nadšeně, je vidět, že nepodnikáte neuváženě a chaoticky. Vše je u vás perfektně promyšleno. Až na jednu věc, a můžete mi naznačit, jakou? Zvedl obočí Kajtl. Rád se poučím. Ostatně proto jsem taky za vámi přišel. Váš návrh mě zaujal. Pekař pokivoval hlavou a snažil se probudit hostovu zvědavost. Dával si na čas. Jde o to, řekl potom, že ve vašem skvěle vedeném podniku lze uspokojit drtivou většinu klientů, ale zdaleka ne všechny. Násilníci, kterých je v dnešní populaci značné procento, přijdou bohužel zkrátka. A přitom by to mohl být zlatý důl. Sadista, kdyby se mohl dosita a beztrestně vyřádit by byl ochoten zaplatit daleko větší sumy než běžní hosté. Tady vám, příteli, unikají možná miliony. Kdybyste se nad tím problémem zamyslel, stal by se ze Sodomy podnik evropské, nebo přímo světové úrovně. Ačkoliv tato slova se sebe sypal ve mlouvavě a nadšeně, Kajtl nijak uchvácen nebyl. Nemám nic proti sadistům, zamumlal, ale obávám se, že vykročit jim příliš vstříc nemohu. Slečny v Sodomě sice nejsou z porculánu, ale zmrzačit se nenechají ani za velké peníze. V tom je naprosto chápu a to vůbec nemluvím o tom, kdyby to dopadlo ještě hůře. Tato obava je na místě, přikývl inženýr, ale já ji dovedu rozptýlit. Dlouhá léta jsem se zabýval pohádkou o živé a mrtvé vodě. Jistě ji taky znáte. Kaitl váhavě přikývl. Přece jen už od chvíle, kdy konzumoval pohádky, uplynula nějaká nikoliv nepodstatná doba. Připomenu vám ji, nabídl se v Šlovní o smrtelná zranění. O člověka rozsekaného mečem, Stačilo však polít tělo mrtvou vodou a všechny rány srostly. Tělo bylo neporušené. Pak už stačilo pokropit je trochou živé vody, dříve mrtvý člověk vyskočil a cítil se báječně, jako by nějaké zranění nikdy neutrpěl. Bohužel je to jenom pohádka, řekl Kajtl, a realita je docela jiná. Ale není, Pravil sebe sebevědomně inženýr: Teď už o pohádku nejde. Proč myslíte, že jsem vás oslovil? Protože vás chci seznámit se svým vynálezem, kterému jsem věnoval nejméně 12 let času. Trpělivě jsem bádal a držel do úmoru. Dnes mohu směle prohlásit, že živá i mrtvá voda jsou na světě. Pohádka se stala skutečností a může být uvedena do praxe. Chápete to? Ne úplně, děl rozpačitě podnikatel. Zdá se mi to dost absurdní. Pochopitelně, přikývl spokojeně vynálezce. Velké věci člověka nejprve ohromí a jen velice pomalu si na ně zvyká. Jsme bytosti konzervativní a proto přešlapujeme na místě. Bojíme se změn a ovšem pochybujeme. Přesto si myslím, že až se seznámíte s mým vynálezem a pochopíte jeho podstatu, neudržíte se a začnete jásat. Plným právem, protože právě vy budete moci mého převratného vynálezu nejlépe využít. Z toho důvodu jsem vás také kontaktoval. Váš podnik je jakoby stvořený pro zavedení mnou vyrobené mrtvé a živé vody. Získáte obrovský předstih před ostatními, přilákáte nejbohatší sadisty z celé Evropy a stanete se králem erotických salonů. Kajtl ale jeho nadšení nezdílel. Nepovažoval se za novátora a rozhodně nemínil zavádět něco, co ještě nebylo vyzkoušeno. Pane inženýre, řekl, tohle je vážná věc. Jsem na tom nyní finančně poměrně dobře a nechci riskovat nic, co by mě mohlo položit. Co kdyby to selhalo? Mé slečny jsou na to, co dělají dost rozmazlené. Tu a tam si nechají nasekat rákoskou nebo dutkami, ale ani to nesnášejí příliš ochotně. Bodné a sečné zbraně nebyly u nás nikdy použity. Váš vynález je zajímavý, ale pro můj podnik se rozhodně nehodí. A pro koho tedy? vykřikl pekař zlostně. Pro mateřské školy? Pro recitační kroužky? Pro lidové školy umění? Když jsem pracoval na svém vynálezu, měl jsem na mysli jeho použití v erotických klubech a v masážních salonech. Proto jsem byl přesvědčen, že právě u vás se setkám s největším pochopením. Přece nemůžete nad takovou šancí mávnout rukou a otočit se k ní zády. Takový čin by byl hodný zbabělce. A snad nejsem zbabělec, připustil Kajtl, ale rozhodně ne sebevrach. Žádný nebezpečný experiment ve svém podniku nepřipustím. Inženýr Pekar se mračil jako Belzebub ale přeci jen se zdálo, že se poněkud uklidňuje. Chápu vás, vrčel. Jste neduvěřivý člověk, než se rozhodnete, dlouho to trvá, ale já vás přesvědčím. Zavedu vás do své laboratoře. Vy tady máte laboratoř, podivil se Keitel, zřejmě někde na půdě. Ve sklepě, informoval ho vynálezce. Není to žádný luxus, ale pro mne zcela dostačující. Zařízení mám ovšem na vysoké úrovni a lec který akademik by mi vybavení laboratoře mohl závidět. Však se přesvědčíte sám. Kajtlovi se na exkurzi příliš nechtěl. Byl již pevně rozhodnut odolat jakýmkoliv svodům a chtěl inženýru v domek rychle opustit. Další pobyt v něm pokládal za ztrátu času. Vlastně jsem nikdy neměl chodit. Ale pekař nepatřil k lidem, které lze snadno odmítnout. Když si něco umanul, z pravidla toho také dosáhl. Vsadím se, řekl, že jste v chemické laboratoři ještě nikdy nebyl. A kdo ví, jestli k tomu budete mít ještě příležitost. To přece nelze odmítnout. Keitel tedy s povzdechem následoval inženýra do sklepních prostor. Byly větší než předpokládal. Také nešlo o nějaký smrdutý kutlo šíleného podivína, ale o místa budící důvěru. Jen se neostýchejte, pane Kaitle, předl nálezce a věřte, že budete spokojen. Jste v těch nejlepších rukou poznáte, že jste se ke mně nedostavil zbytečně. Jen co vám předložím své důkazy, budete se tvářit přívětivěji. Navzdory tomu se návštěvník necítil nejlíp. Nic ho neohrožovalo, všechno bylo zdánlivě v pořádku, ale co si stísňující si se ho zmocňovalo. Neurčitý varující pocit, který nedovedl definovat. Nebudete čekat dlouho, příteli, chlácholil ho inženýr. Váš čas je jistě drahý, stejně jako můj, ale dovolte mi, abych po dlouhých letech bádání patřičně vychutnal svůj triumf. Stanete se jeho svědkem a mohu vás ujistit, že tentokrát se můj pokus stoprocentně povede. Tentokrát? zeptal si Keitel. To znamená, že se vám nějaké pokusy nepovedly? Zkoušel jste to snad na zvířatech? Kde pak na zvířatech? Zasmál se pekař. Tím bych se na nejvíc zdržoval a případné kladné výsledky by nebyly dost průkazné. Vždycky jsem pracoval pouze s lidským materiálem. Ale, namítl Kajtl, to přece není možné. Inženýr mávl rukou. Už je to všechno za námi, řekl spokojeně. A šlo o pouhou daň za dnešní úspěch. Teď už bude vše v nejlepším pořádku. V zápětí zcela nečekaně vytáhl pistoli. Teď do vás, příteli, vpálím šest kulek, oznámil svůj záměr. A pak vás ještě úplně rozsekám mačetou. Zůstane z vás pouze hromada krvavé kaše. Nepoznala by vás ani vaše vlastní matka. Jenomže, co nastane potom? Pokropím vás mrtvou vodou a vaše strašlivé rány se rázem zacelí. Bude z vás docela obstojně vypadající neboštík. Jen ho zasunou do rakve a pohřbít. Já to však neudělám. Pokropím vás živou vodou a vy vyskočíte jako znovu zrozený. Budete mi děkovat za nevšední zážitek a můj skvělý vynález koupíte pro svůj podnik. Nemáte se čeho bát, pane Kajtle. Všechno proběhne jako v pohádce.